Přátelé, v sobotu 6. dubna jsem jel na festival Tak jinak Morava ve společném poli do Ostravy. Pořádám Radim a Marcela Kuchařovi a dělají to skvěle. Vystupoval jsem po delší době a záleželo mi na tom. Vstával jsem asi už v 4:30 ráno. Ještě zatmyšel jsem na vlak a překvapilo mě, jak krásně do té noci zpívají ptáci. Jak oslavují blížící se východ slunce. Vyhladilo mě to. Jel jsem ve vlaku a uvědomoval si, že je to pro mě vždy zvláštní pocit, když jedu někam hovořit. Na jednu stranu si věřím, že umím mluvit, na druhou stranu mám dojem, jako kdyby to bylo vždy poprvé, když mám předstoupit před lidi a mluvit o duchovních tématech. Vždy mám pocit, že je to velký závazek a odpovědnost a zároveň úžasná možnost, jak předat lidem naději, radost, upozornění na element božského v našich životech, který není někde daleko, není vzdálený, ale naopak nás absolutně prostupuje. Je vším a všude. Ale jaká volit slova? Jak se vyladit, aby to bylo hodno boží síly a lásky? A tak jsem jel ve vlaku, těšil jsem se, promýšlel si témata v hlavě, jak je budu řadit, co povím, jak nacítím lidi v sále a tak podobně. Ale zároveň jsem si uvědomoval, že většinou je to stejně vždycky jinak, co se odehraje a že se to prostě uděje. Tak jsem měl radost a usmíval se. A taky jsem cítil vnitřní poděkování všem, kteří pomáhají takovéhle akce uskutečnit a organizovat. A taky všem vystupujícím, kteří jsou úžasní, každý jiný a přece s jedním společným srdcem tlukoucím. Ve společném poli. Tak se akce jmenovala. Festival probíhal souběžně ve více sálech a bylo mnoho vystupujících. Ale měl jsem to štěstí, že mě hudebně krátce uvedl Standa Klapuch. Kamarád a vynikající muzikant, kterého máme rádi i s Gožárem. Děkujeme. Přátelé milí, dobré ráno, dobré dopoledne, děkuju, že jste přišli, moc vás zdravím. A první poděkování patří Standovi Klapuchovi. Já jeho muziku, jeho talent improvizační moc obdivuju. A vadilo by vám, kdyby zůstalo to světlo v sále, jak bylo předtím? Nevadilo by vám to? A můžu nahoře poprosit, že bychom to zase zpátky rozsvítili takzvaně do přestávkového módu? Já jsem totiž oslepl a on je moc krásný na vás vidět. Děkuju moc. Nebylo to víc trošku? Já na ten reostat vidím, pane techniku. Moc děkuju. Já jsem ještě chtěl říct, že ten Standa má na mě takový vliv, že vždycky mě rozněžní, rozteskní a já trošku zapomenu, jako vlastně vypadnu z konceptu. Standa opakovaně vystupuje k mé radosti
Na Gošárnách, asi někteří víte, nebo možná znáte Gošárny, už jsme jich udělali kulatých 30 za posledních 10 let. A jenom chci říct, že opravdu mám pocit, že u Standovy hudby ty andělské světy kooperují. Ne každý má tuhle vlastnost. To nebude přednáška o Standovi Klapuchovi, ale mám pocit, že když je někdo pokorný, takže to takzvaně přes něj teče. Taky to jde otočit, že ty bytosti jsou neustále připraveny pomáhat, laskat, léčit, našeptávat dobré věci, ovívat křídlama nás smrtelníky. A když přijde dobrý umělec, tak oni mohou po tónech jeho hudby, po verších jeho básně, po filmových obrazech jeho filmu vlastně působit. U Standy to cítím. Tak doufám, že jsi mě, Stando, slyšel. Jo, slyšel. Tak děkuju. Jinak, přátelé, ještě jednou díky, že jsem tady. Nehodlám vás zahrnout, i když jeden nikdy neví, ale nějakým vodopádem slov. Spíše bych chtěl říct, že to vnímám jako přátelské setkání. Trošku se s váma podělím o tom, o to, co žiju, jak cítím věci v poslední době. Moc rád bych připomněl vlákna Boží lásky, která cítím, vidím, vnímám a z nichž si beru velkou oporu, protože to taky nemám vůbec jednoduchý, sám se sebou, ani v tomhle světě, ale vidím v tom obrovskou podporu. A pak, když bude chuť nebo odvaha, tak možná bych se trošku i věnoval jako ve spirituální úrovni tomu, co se děje v dnešní době, co se děje s náma, co cítíme a jaké já jsem si vzal po naučení, jak se z toho nezbláznit. No, takže takhle to mám tak jako trošku připravené. A kdyby potom byly nějaké otázky vaše, tak budu moc rád. Ale většinou mluvím a když pak řeknu, jestli má někdo otázku, tak nikdo ruku nezvedne. Byl bych moc rád, kdyby pak to byl i třeba dialog. Uvidíme. Takže to první je vlastně, jak já teď žiju. Hned otázka. I vy neví... Mám tam dát ještě jednu kytku? Voden dát. Dobře. A to tam dal pan technik, aby to bylo hezký. Jasně. Prosím. Ježiši. No tak pravdou je, že já jsem živej, tohle je pravděpodobně umělý. Jo. No, byly doby, kdybych napodobil Karla Gotta a řekl bych, jo, no, asi jsem bez té umělé květiny opravdu hezčí. Jo, děkuju vám. Ach jo. Podívejte se na Goše, kanál YouTube Goša TV 1. Já mám s mistrem několik videí, moc si toho vážím, 24 hodin s Karlem Gottem, je to i docela sranda. Střih. 12 let Goši. Předtím režisér a filmy, ale to asi znáte, k tomu se moc vracet nebudu. Některé věci se povedly, Česká televize často opakovala cestu do Indie, takový vydařený lidský dokument, dvoudílný Nesmrtelný život a smrt Mickeyho Volka, rock'n'rollového krále, podílnictví s Petrem Čtvrtníčkem na brutální české sodě, velmi uvěřitelné příběhy, to bylo hned na začátku, horory na dobrou noc, ale vlastně mě to čím dál tím víc táhlo k tomu duchovnímu hledání a přestávalo mě bavit to schánění těch peněz a ty schůzky s těmi producenty potenciálními. Tam totiž vám uteče obrovské množství času a energie bez výsledku. To je jako když někde na Klondajku hledáte tu zrníčko toho zlata. No a pak tam byla ta 90. léta buddhismus, pak jsem objevil křesťanskou církev Santo Daime a jel jsem poprvé do Brazílie, do pralesa, o tom často hovořím. Křesťanská církev, která pije ayahuasku, což je naprosto pozoruhodný fenomén, doporučil bych to i Vatikánu, i když
i když papež třeba teď mluvil nádherně o míru a o tom, že zbraně mír neudělají. Ale a to prostě byla obrovská změna mýho života. Já někdy v legraci říkám, že ten buddhismus, 10 let buddhismu, vipassány, téravády, meditace, nádech, výdech, chřípí nosu, že to bylo úžasný. A kdybych to dělal asi 100 let, tak bych možná pokročil. Ale na takovýho, jako jsem byl já, tam bylo zapotřebí ostřejší nástroj. A já vlastně, až když jsem se napil té ayahuasky, tak já jsem poprvé v životě vlastně zažil něco opravdu silnějšího, než jsem já. Já jsem do té doby všechno uměl očůrat, obejít, okecat. I když nemyslím jako ve jménu nějakého podvodu, ale třeba sám před sebou, nebo před tím Pánem Bohem. A ta ája, ta mě dala normálně takovou lekci o pokoře a zároveň mi začala dávat dary, začala mi ukazovat skutečnou existenci duchovního světa, že to je všechno pravda. Začalo mi to ukazovat mimozemské civilizace, z čehož jsem si dříve dělal legraci. Já jsem to dokonce ze začátku nechtěl vidět a říkal jsem, já chci k Bohu. Ale ono to říkalo, no ale cestou k Bohu jsou světy. To si myslí, že to končí tady Igorem, lidma, člověkem. Teď vy jdete do dalších pater, další lekce, další učení. Ale o tomhle všem jsem mluvil, takže já to tak jenom opakuju jako takovou zvláštní nějakou rekapitulaci i pro mě samotného. On je to hrozně zajímavá věc, ten lidský život. A já jsem 18 let dělal to Santo Daimí. 18 let jsem vlastně byl členem té církve Santo Daimí. To vymysleli v pralese amazonském a modlí se tam k Paně Marii, k Ježíšovi, Otče náš, zdrávás, ale taky k bytostem pralesa, Rainha da Floresta, královna pralesa. Je to trošku něco jiného než ti peruánští ayahuasqueros, nebo to, s čím tady má asi, pokud někdo zkušenost, tak většinou tu šamanskou zkušenost. Tohle opravdu je v bílých oblecích, v dřevěném kostele, ve tvaru hvězdy. Je to takové jako, jo, vy zpíváte, stojíte, sedíte, jsou to různé typy prací. No, dělá se vám někdy strašně špatně. Já předpokládám, že tady s tím někteří zkušenost máte, milí duchovní hledači a nalézači. A já jsem v průběhu 18 let absolvoval asi 150 těch rituálů, někdy celonočních, 12-hodinových, 16-hodinových. Poslední roky už to nedělám, protože upřímně řečeno,
Už moc na to nemám odvahu. Je to síla a já jsem jako nabral, co jsem nabrat měl. A pak mě to poslalo do Igora. Dobře, tak co chceš vidět? Ještě další světy a další světy. A ještě chceš vidět, že Kristus je skutečný a že tady byl mockrát. A že andělé přijdou, když je zavoláš a že to ještě všechno monitorujou emzáci. A to prostě, tak co? Takže já jsem jako došel poznání, ale Igora jsem moc neměnil. Furt jsem měl ty svoje, jako jo, mluvil jsem o tom, psal jsem o tom, ale postupně jsem cítil, že to poznání je úžasný, protože vám dá jistotu, že existuje duchovní svět, že existuje Bůh, že existují duchovní bytosti, že když se mluví o duchovních bytostech, oni přicházejí. Jakmile vlastně v lásce, v pokoře a v míru mluvíme o duchovních bytostech, oni přicházejí. A že to je všechno takový zvláštní zázrak. A že to všechno je jinak. Že to je všechno naopak. Že ten duchovní svět je nadřazený. A my jsme tady vlastně taková realizace ve hmotě, abychom se učili. Postupně skládalo a opravdu bylo tam obrovské množství informací. Byly tam okamžiky, kdy jsem mohl, opakuju, v průběhu těch prací, trabalio, práce jsme tomu říkali, to je krásný název, ona to je velká makačka,
u toho taky zvracíte, někdo vomdlí. Není to legrace chodit si pro ty informace, vlastně ono se tomu říká liána smrti taky, protože ne, že byste u toho umřeli, ale chodíte na hranici mezi životem a smrtí pro ty informace, které nám nejsou běžně dostupné. Ale pozor, droga, vždyť je to příroda. Naši předci s tím pracovali. To, že to pak bylo zneužíváno, je věc druhá. Cítím právo používat dar přírody, když toužím poznat Boha, sebe, pochopit svou povětšinou dosti bolavou úlohu v životě. Takže aniž možná mě teď napadlo, že to takhle jako obhájím, že to považuji za naprosto regulérní cestu, ale velmi těžkou, velmi specifickou a vůbec ne pro každého. Prostě každý z nás si najde to své, nebo ještě lépe přijde pro každého z nás to jeho. No ale chci se dostat k tomu, že jsem prostě čím dál tím víc cítil, že určitá bolest života, tíha života, kterou cítím, která byla naprogramovaná dětstvím, velice specifickými rodiči, maminkou, tatínkem, mé opakované, sice krásné, ale ne vždy dobře končící partnerské vztahy, že prostě je tam i bolest, že i někdy bolest způsobuju. A když to řeknu úplně v obyčejně, tak jsem prostě pochopil, že jedna věc je poznání a druhá věc je aplikace poznání. Můžete a pak vlastně zjistíte, že už nemusíte nový, ale řeknete si, no tak jde o to, abych prostě opravdu nemyslel jen na sebe, abych myslel na druhý lidi, abych byl pozornej, abych si hlídal myšlenky, abych negeneroval ten mlhostroj v té hlavě, abych se neprogramoval, do sraček, abych si opravdu vážil jakoby toho času. Navíc, jak trošku už stárnete, tak si uvědomíte, že džber dnů vašeho života není bezedný. A já se tím zabývám, tím elementem takzvané smrti. Včera jsem měl na to velmi silný vjem a opravdu mi přišlo, já jsem si pod ořechem na zahradě večer ještě udělal oheň v železném koši a koukal jsem se do něj a doslova jsem cítil, jako jak přijdou ty bytosti, ty průvodci, jak není třeba se bát. A teď jako, já už jsem schopný se u toho usmívat, jo? Protože když tady teď takhle jste, tak si říkáte, no ale co bude se statkem, jo? Co bude s obrazama po tátovi, co s těma scéna? A pak jako takhle už vidíte, jak vás odvádějí a už se tak jako usmíváte. A říkáte, no tak si tam poraďte s tím statkem, to už je vaše, to je ve hmotě. Já už to pouštím, já jdu dál. Včera jsem na to měl takový vjem. Říkám to proto, abych detabuizoval ten element smrti, aby jsme si uvědomili, že to je součást dobrodružství života, že to je opravdu přechod. A tak vlastně v tom životě jsem se, já teda doufám, jo, že to můžu říct, znormálňoval a znormálňoval. Taky už mě trochu ubilo té šílené dynamické energie, trošku jenom, ale trochu jo. Takže mi bylo 60 teďko v srpnu, Lvíček, poslední den lva, 22. srpna. A tak jako mám fázi sklidnění. Mám fázi sklidnění. Chtěl bych zmínit, a vy to asi je tady někdo, kdo vůbec neví, že je nějaká Goša TV 1, neviděl žádné video nebo tak? Wow, děkuju. Já ještě udělám to. A prosím vás, a kdo teda ví, že existuje Goša TV 1 a viděl nějaké video? A to je zajímavý, to je jako v parlamentu, někteří se zdrželi hlasování. Jak si mám vysvětlit pozici těch, kteří... No vidíte, teď jsem vám říkal, že je to zázrak ten život. My jsme přicestovali z jiný dimenze, Igore, do pokladu. My to dokoukáme. Udělal jsem k těm 60 takové video, velké, asi 70 minut, já jsem jel z Prahy a v Říčanech jsem najednou zastavil, šel jsem do lesa a 70 minut, to video se jmenuje Igorovo video k 60. Když tak se podívejte, já jsem tam 70 minut mluvil vlastně jakoby o životě, takový zvláštní, hodně upřímný video. A
Ten poslední čas, ty poslední roky, jsem už hodně ustoupil z té takzvané režie. Ona se mi taky Česká televize už tak trochu přestala ozývat. I díky covidu a díky názorům na další věci, které jsou ale velmi mírumilovné, ale tady stačí už dneska vyslovit jakýkoliv méně komfortní a konformní názor a už jste nazýván různými přízvisky. Což je jako absolutní nesmysl, protože demokracie je právě a vůbec svoboda je právě v tom, že se střetáváme v soutěži názorů a poznávání. To byla odbočka. Takže jsem vlastně těch posledních 12 let naplno rozjel Gošu, spolek Goša a opravdu s velkou radostí musím říci, že se podařilo teďko na podzim jubilejní 30. Gošárna. Je ten YouTube kanál, který má asi 68 milionů zhlédnutí a asi 135 tisíc odběratelů, což je krásný. Takže já opravdu i někam jako dojedu, já tomu říkám Goša úsměv. Já takhle jako někde, teď jsem byl třeba v Litoměřicích, nebo nedávno jsem byl v Litoměřicích a paní na náměstí, jako mám z toho radost, jo, když, a zároveň já si to neuvědomuju. Já si připadám jako inkognito. Třeba teď se ve vlaku na mě tak hezky usmál pan průvodčí. Až mě to dojalo, on se celou dobu culil. Takový milý chlápek ve středních letech, mužnej, nebalil mě. A normálně, a on se na mě tak hezky usmál, že on odešel. A já byl skoro dojatej a říkal jsem si, ten svět je ale krásný, když se na sebe lidi bezdůvodně usmívají. Pak jsem říkal, no jo, ale on možná viděl nějaký video. Já si neuvědomím, že někdy mě lidé takzvaně znají. Takzvaně. A takže sice jako udělalo se opravdu hodně práce, ale minimál, já jsem ještě zmíním, že já jsem měl nesmírně silný finish listopad, prosinec, videa. My jsme udělali tu krásnou poslední gošárnu a fakt si toho vážím, i vystupujících, i těch, kteří přijedou osobně a nečekají, až se to zdarma objeví na YouTube. A vlastně já jsem listopad, prosinec non-stop pracoval. Já jsem zveřejnil asi 60 videí. Skutečně to vycházelo skoro na video každý den. Za prosinec bylo asi 800 tisíc zhlédnutí. A já jsem úplně odpadl, psychicky, fyzicky. Já jsem to přehnal. A já jsem si maloval, jak v lednu si jako odpočinu a budu si užívat. Já jsem místo toho byl v nějakém úplně jako hibernovaném stavu. Úplně jsem prostě odjel. A my jsme měli s přáteli koupenou letenku na Martinik do Karibiku. A já byl v takovém stavu, že já jsem regulérně přemýšlel, že tu letenku nechám propadnout. Ale pak jsem říkal, Igore, to už bys byl takový psycho, to se nedělá. Tak jsem odletěl do toho Karibiku, byl jsem tam v únoru, fantasticky jsem se zvedl, letos jsem nedělal tolik videí jako loni, ale pár videí jsem zveřejnil, možná jste některá viděli, takovou křížovou cestu jsem tam objevil krásnou nad městečkem Svatá Anna. Jo, to je úžasný to moře. To je taková plodová voda. Ona vás omejvá a léčí a má vás ráda. A tam vůbec nejsou žraloci, nejsou tam ježci, medúzy. To je opravdu plodová voda. Takový hodný černoši a do toho francouzský důchodci. A ono je to EU, to je taky výhoda. Si v rámci EU skočíte na Martinik. No, aby to nebylo až tak růžové, tak poslední před odjezdem se mi udělalo hrozně blbě. No a zjistil jsem, že jsem od komára dostal horečku dengue. No se tak léčí zhruba 2 až 3 měsíce. Takže já jsem si koupil vitamíny, lehl jsem si, vzal jsem si Bruno Gröninga, a já jsem to, přátelé, za týden zvládl. Ale opravdu byla to teda dobrá lekce. Přirovnal bych to takovému jako ne úplně nejsilnějšímu covidu, protože to je velká čočka, to jsme někteří zažili. Otázka je, co je covid, jo? To teď vynechme. Ale to, čemu se říká covid a co se opravdu udělalo člověku blbě, tak já jsem to tam měl. Horečky nebyly tolik, ale tak úporná bolest hlavy,
celé tělo, jdete čůrat systémem, že sundáte jednu nohu, 5 minut čekáte, druhou nohu. Vidím, že někteří přikivujete, ano, máme to ještě v živé paměti. Ale já jsem se spokornil a já jsem to přijal. A já jsem měl v tehdy, protože už jsem se tam asi 3x stěhoval, byl jsem tam v té době už sám, tak jsem měl takový krásný apartmánek, že jsem, jako, když jsem si otevřel dveře, tak jsem viděl na palmy na slunce a oni mi tam pořád do kuchyně chodili ptáčci zobat. Nejdřív jsem jako si říkal, jsem jako svatý František, mají mě rádi zvířata, jsem dobrý člověk. Pak jsem zjistil, že mi posrali terasu, tak jsem jako trošku ubral na krmení a na sypání drobků. Ale já jsem tam opravdu, přátelé, týden ležel, poslouchal jsem Bruno Gröninga, pokud někdo nezná, doporučuju na YouTube úžasný kanál, dříve Jan Jan, teď to přejmenoval na Jan léčení slovem. A je to mladý muž, který namlouvá takovým kongeniálním způsobem myšlenky a úryvky z knih a z díla fenomenálního německého léčitele první poloviny 20. století, který v podstatě disponoval kristovskou silou. Doporučuju Bruno Gröning, 100% čistá energie. No a já jsem to za týden zvládnul. A opravdu, co vás nezabije, to vás posílí. Já jsem měl letět v neděli, já jsem si prostě letenku posunul o týden, že to za týden zvládnu. A já jsem se ještě v sobotu probudil a řekl jsem si, no to je nemožný, já se nemůžu hejbat. A v neděli ráno jsem se probudil a bylo to pryč. A já jsem říkal, no tak, že bych šel ještě do moře. Tak já jsem týden se nemohl hejbat a já jsem opravdu ještě hodinu a půl se nechal omývat. Mám z toho radost, ale už je to strašně dávno, je to pocitově před 5 lety, ale je to před měsícem, jo? Ale nabral jsem tam. A pak jsem se vrátil a cítil jsem, že musím ubrat. A to je to, k čemu jsem se chtěl dostat. Já prostě cítím, že je doba, abychom ubrali. Abychom ubrali a abychom opravdu byli tím, kým jsme a abychom vyhověli tomu, co cítíme. A já jsem si říkal, Igore, tak ti bylo těch fiktivních 60, já navíc ještě nikdy nevím kolik. Když jsem jako měl narosky, tak jsem si říkal, ale mě už je nějak moc, mě je 50. To je hodně, to jsem si vždycky říkal, že 50 let je už takový starý. A jsem říkal, moment, Igore, to je ještě jinak. To by je šedé. A pak jsem byl teď na jednom povídání Klenoty života na Plzeňsku a tam jsem jí tvrdil, že je mi 70. Až pak na to někdo, pak někdo upozornil v komentáři, že jsem to přepálil. Takže ono je to opravdu dost relativní. Jako jo. A tak jsem si jako, já vám to přiznám, jo. Já jsem říkal, tyjo, to je hrozný, co teď řeknu, ale říkal jsem si, co se furt jako motivuješ, furt chceš makat, teď zaprvé si všechno řek. Chceš být jako babička kolovrátek, budeš to pořád všechno opakovat. Jsou to desítky, možná stovky videí. Všechno si řek, co si cítil, na co si přišel. Všechno si poslal ven. Budeš profesionální jezdič, budeš na to hrát jako na garmošku, na to poznání. Jako na harmoniku. A nebo prostě zvolníš, máš na to právo. Ale já to teď říkám návodně. Rozumíte, já ten příběh sdílím, protože věřím, že to může v téhle zvláštní době pro někoho být inspirace. A říkal jsem si, chce se ti tak dřít, dělat tolik těch videí? Odpověď byla ne. Co se ti chce? Opravit do letenku ze zahrady, ty nálety.
porazit ty obrovský bezy a vykopat kořeny. Ale kdo ti pomůže? Tak jsem se skámošil s romskou rodinou v Chotěboři. Byla tam celá family. Oni říkali, nabereš nás na náměstí? Já jsem říkal, na náměstí ne, nebudeme z toho dělat romále. No, ale oni jsou, já ty romáky tak love. Oni sice třetí den nepřijdou, ale jako já je tak love. Ale já je opravdu love. To je jako férový, to je one to one. Rozumíte? Ale oni mě mají rádi. Vážně, oni by za mě dali ruku do ohně. Rozumíte? Bez nadřazenosti. A ještě si z nich dělat prdel. Protože samozřejmě to je jako kopnout do chromýho a říct mu nedělej mrzáka, tak ono se mu uleví, než ho litovat. No, to jsem přehnal. Takže já jsem nabral, a pak, hlavně teda romský Ondřej, no ale on mi vyprávěl příběhy. On mi říkal, já jsem, a on teda já, aby to bylo vtipný, tak jsem mluvil romsky, ale on mě mluví normálně. A on mi říkal, no ale já jsem už třikrát málem umřel. A já jsem umřel na srdce, dostal jsem se k profesoru Pirkovi, on mi zachránil život a když mě probral, tak mě vzal do kanceláře, takhle mě vzal a říkal, on Pirk, profesor Pirk, Ondřeji, já ti zachránil život, víš to? Ty jsi totiž dobrý člověk, tak si toho váš toho života. Kdybys cokoliv v životě potřeboval, říkal ten profesor Pirk tomu Ondřejovi z Chotěboře, tak se na mě obrať, já ti se vším pomůžu, i peníze, já ti prostě pomůžu. Tam je u těchto lidí tolik primární čistoty, že bychom, jo, jasně, prostě je to geneticky narušený, je to problémový, jako sociálně prostě mají, to je už lepkavá smůla na paty, jo, to oni, tam je nesmírně těžký zařazování do té reality, už ty děti chytají, prostě všichni to mají v sobě, ten rasismus, já ho mám v sobě taky, od dětství jsme to v sobě měli, ale zároveň prostě mě fascinuje ta jejich čistota, ta jejich jakoby spontaneita. A tak mohl bych vám o tom Ondrovi vyprávět ještě další příběhy, co mi tak jako vyprávěl u práce. A přátelé, sedí tady před váma člověk, který si tak vážil možnosti tady s váma dneska mluvit, že jsem dokonce přerušil práci na zahradě. A moc si toho vážím, s tím souvisí, že jsem objevil, že zahrada je nejlepší zahrada, příroda, rostliny, že to je nejlepší psychoterapeut. Já mám chuť udělat video Igorův nejlepší psychiatr a udělat rozmluvu s rododendronem. Jako youtuber víme, že vždycky je důležitý ten název, tak já myslím, že na Igorova nejlepšího psychiatra by se docela diváci chytli a já bych je provedl zahradou. Ostatně to dělám téměř v každém druhém videu. A teď se blížily Velikonoce. Na tohle se napiju, přátelé. Děkuju. Dámy odcházejí pracovat na zahradu. No, jděte na zahradu, bo to tak. No a začaly se blížit Velikonoce. A já jsem teprve až jako v dospělosti pochopil, že Velikonoce jsou opravdu největší křesťanský svátek v roce. Za Komančů se ty se jaksi spirituální, duchovní, křesťanský význam Vánoc potlačoval a bralo se to jako folklor, pomláska, vajíčka, lidové zvyky. No tak já jsem to tak vnímal ve městě. Ve městě jsem to tak vnímal. A byly jakoby ty Vánoce, Betlém. Ale až teď jsem pochopil, že vlastně ten Ježíšův příběh a tedy to vzkříšení, to zmrtvých stání, že to je fakt velká síla. V posledních letech jsem to pochopil. A začalo se mi v minulých letech dít, všiml jsem si, že jak se začal blížit, otevírat ten velikonoční týden,
Já jsem upadal do těžké chmury, temnoty. A já jsem si neuvědomoval, že se do mě jakoby propisuje den po dni namátkou středa, škaredá středa. Jidáš zradil za 30 stříbrných. Pokud tedy budeme ten příběh brát tak, jak je traktován. Možná byl nějak jinak, ale pokud je mu takto věřeno, už stejně existuje. Takže mluvím teď o příběhu, jak je biblicky, křesťansky popisován. A teď jsem jako viděl, jak až s tou nedělí, s tím vzkříšením a s tím pondělkem najednou ze mě vždycky něco spadlo a já jsem opravdu cítil na vlastní kůži jisté znovuzrození. A teď jsem si slíbil, že si to ohlídám. A opravdu ten velikonoční týden jsem si držel pozitivitu, energii, nedovolil jsem si mlhostroj a byl jsem na zahradě, makal jsem. Já jsem nikdy neměl koncem března, já mám tu zahradu velkou a hodně je tam zasázeno, tak jsem mám za mnoho let v nejlepším stavu vzhledem ještě k ranému stádiu roku. A já jsem to zvládnul, já na sebe byl moc hrdej a udělal jsem video. Vlastně jsem téměř měsíc nezveřejnil video, poslední bylo ještě na Martiniku. A udělal jsem video, teď poprosím, jestli třeba někdo viděl, jak zvládat tuhle dobu, 30-minutové video na začátku Velikonoc. Viděl někdo v tom velikonočním týdnu? Děkuju. Tak si když tak podívejte. Já, jak jsem předtím ta videa dlouho nedělal, tak jsem do toho napumpoval spoustu energie a byla to právě taková posila, jako jak si brát energii přímo ze zdroje. Takže ten Igor dneska je, doufám, trochu vyklidněný. Jsem už skoro rok a půl rozešlej po 9letém vztahu s přestávkama. Rozvázalo se, co rozvázáno býti asi už mělo. A ona je to v jisté fázi života dobrá svoboda, protože se opravdu můžete rozhodnout pro to, co cítíte, děláte, ale na druhou stranu řeknu, že jsem hluboce přesvědčený, že život solitérní je krásný a je dobrý pro, řekněme, mnichy, poustevníky, ale my lidské bytosti máme fungovat ve dvojnosti muže a ženy. Ale vím z vlastní zkušenosti, jak těžké a vzácné je najít člověka, se kterým to vlastně funguje. A jestli se to některým z vás vede, tak vám gratuluju. Ale zároveň jsem přesvědčený, že pro každého z nás tady takový člověk je. Tak. Když jsme dělali minutovou upoutávku s Radimem Kuchařem, kterému děkuju za organizaci festivalu, tak on na mě vybavil, teď je sobota, tak tohle bylo možná v úterý, o čem to bude? Tak já jsem říkal, o čem to bude? Boží vlákna lásky, jak je stahovat. No tak já vám to řeknu zase velmi jednoduše. Mně se prostě asi díky těm 150 rituálům ayahuasky a díky nějaké vnitřní osobní dispozici a díky asi nějakým odžitým minulým životům prostě otevřela určitá schopnost, omlouvám se, protože ono se to začne okamžitě dít, prostě vnímat božské. Vidět, vnímat, cítit. Přátelé, to je tak strašná síla. Ale tam je prostě tolik lásky, tolik moudrosti. Já to jako nevidím, necítím pořád. Ale zároveň chápu, proč to nemáme vidět pořád. Já říkám někdy v nadsázce, nemáme na to vynutí. Varnou konvici taky nenapojíme rovnou na temelín. Máme jenom 220. My lidské bytosti, a toto poznání teď sdílím z těch ayahuaskových obřadů, prostě jsme, příroda je velmi praktická. Takže příroda nás vybavila takovou kapacitou vědomí, abychom dokázali plnit tyto úkoly na této úrovni, této jaksi lekce, těchto poznání, lidská bytost.
Lze to opravdu připodobnit k 9leté základní škole. Nezatěžujeme třeťáka látkou z osmičky, z devítky. A my jsme škola, my jsme určitá třída ve vesmíru. Velmi specifická, můžeme pak říct, v čem jsem viděl to specifično. A evidentně pokračujeme pak dál. Ale je tady takové zvláštní tajemství, my jsme to zpívali v jedné písni, toto v portugalské, v brazilské portugalštině, toto hluboké tajemství je ukryto přímo v srdci člověka. Jako tady je prostě úžasné tajemství, které spočívá v tom, že na jednu stranu se nám to božské jakoby skrývá a na druhou stranu je v každém z nás jiskra božského, aby jako to nezhaslo, aby jsme měli jakoby tu touhu, ten popud, to tušení, tu intuici. Můžeme taky říci stesk po domově, po spojení. A to je i dar, i úděl člověka. Je to velmi specifické v rámci všech možných vrstev vtělování, v rámci světů, paralelních světů, sfér, viz lidové přísloví, jsem z toho údivem v sedmém nebi, nebo nadšením. Mně až došlo při rituálu v Amazonii, co to znamená. Mám takovou radost, že dočasně zvýším vibraci svého vědomí až na úroveň sedmého nebe. Chápete to? Co je sedmé nebe? Nějaká sedmá vrstva, civilizace, poznání. Viděl jsem, že ve vyšších civilizacích, tohle je docela zajímavý, už se o Bohu nepochybuje. Tam je Bůh božské, já používám Bůh, můžeme říkat vyšší přírodní zákony, univerzální energie, vše protékající proud lásky. Wow. Tam to vidí tak, jako my vidíme slunce. My víme, že slunce je spolu, tuším, s vroucím jádrem země, základním prvkem otcem života, zdrojem. A ty vyšší civilizace toho Boha mají přímo zakomponovaného, tak jako my slunce. Ale oni nemají emoce. Oni nemají emoce našeho typu. My jsme přátelé ve vesmíru, kam jsem dohlédl, velice specifičtí v tom, že my se dokážeme u vnímání Boha rozplakat. Že my se rozpláčeme u vnímání Beethovenovy symfonie, u východu nebo západu slunce, u šumění moře, u květiny, u včeláka, u čmely, která přiletí ke kvetoucímu, já nevím, květu. Tohle oni nemají. Oni na nás čučej. Víte, jak oni vnímají Boha? Jako tekoucí prudkou inteligenci na vyšších úrovních je božské vnímáno jako inteligence, jako řád, jako zákon, jako tady je to tak jasné a precizní, jako to elektrické vedení ukryté tady v těch stěnách, aby to svítilo. A vyšší mimozemské civilizace vidí božské ve všech těch souvislostech, aby to žilo, aby se to hejbalo. Rozumíte? A teď je tady jakási zvláštní vesmírná rasa jménem člověk, která ještě má tu jedinečnost, že se může z matky země odebrat jak do nižších světů, tak do vyšších světů. Taky tomu můžeme pomocně říci, podělat to, nezvládnout to a s jistou nadsázkou řečeno jít do pekla. Pak si řekneme ještě to peklo, to jsem tam taky viděl. Na chvilku jsem šel do očistce. To je hodně zajímavý. Ale my jako lidské bytosti a někteří duchovní učitelé říkají, že nemáme svobodnou vůli. Mě to, přiznám se, hluboce jako až uráží, mě to dotýká se. Protože tímto učením, touto pseudopravdou, bychom popírali smysl lidského života na mamince zemi. Vždyť já se přece svým svobodným rozhodnutím rozhoduju mezi dobrem a zlem, mezi nižším a vyšším.
Já na sobě pracuju, já se obdělávám, já se kultivuju, já toužím po Bohu, já rozfoukávám tu jiskru v srdci, o které jsme hovořili. Není to předurčený, předurčeno je hodně, hodně. Ale tu svobodnou vůli máme a v tom je ta spravedlnost, že to vždy za všech okolností a v každém okamžiku můžeme změnit. A proto přicházeli a přicházejí avatáři, jak v indickém náboženství, filozofii, tak křesťanští a taky pravděpodobně v neznámé nám historii lidstva, která je mnohem delší. Je to obrovský fungující mechanismus, a to řeknu ještě jednou, život je obrovský fungující mechanismus, obrovsky sestrojená konstrukce, nesmírnou genialitou, která je živená láskou ze zdroje a jejíž my jsme děti. A teď najednou, když tohle vám začne docházet, tak to je to, o čem jsem mluvil. Konečně začínáte pracovat na sobě. Už to není jenom o tom, že chcete nový poznání a vlastně upřímně řečeno, mně je třeba jedno, jestli je země placatá nebo kulatá. Teď někdo měl debatu, jestli teda ten Ježíš měl ten kříž, jako, jak je to zobrazovaný, nebo jestli byl na téčku, nebo jestli byl na kůlu. A jsem říkal, ale mně to je jedno. Já věřím tomu příběhu, já věřím tomu poselství. Já potřebuji toho Krista. Já nepotřebuji vědět, jak byl přesně napíchnutý. Víte, co mi říkal ten Ondřej, ten Rom z Chotěboře? Říkal, víš, proč má? A to je ale strašný. Ale mám to od Roma, tak to můžu říct. Víš, proč má Kristus na kříži nohy přibitý jenom jedním hřebíkem? Říkal, nevím. No, protože šel okolo cigán a jeden hřebík ukrad. To mi řekl o Velikonocích. Já je love. Takže, vlastně najednou se něco v tom vašem životě konečně už začne měnit. A najednou to začínáte vidět jako geniální soukolí. O něco přijdete. Aha, co mě to mělo naučit? Ještě bych tedy podotkl, že samozřejmě to lépe vidíte na životech a příbězích druhých, než na životě vlastním. Tam vás to samozřejmě vždycky trefí víc a člověk má trošku ho to jako trefí, ale opravdu už se mi daří i v mém vlastním životě jakoby být klidnější. Tak je tam důležitá ta věc, to nevytěsňování smrti. To je fakt dobrá věc. To je dobrý. Jo? A to, co popisuju, vlastně se mi jakoby v těch okamžicích, když o tom s někým mluvím, nebo když na to přijde řeč, ale někdy to přijde i samo o sobě, tak prostě já to pak vidím jako takový opravdu vlákna. Jako kdyby z nebe neustále stékala vlákna živé, živoucí mízy, zlatavá vlákna takové nějaké lásky. A zase říkám vám to proto, že to jde do každého z nás a že se s tímhle dá pracovat. Že se s tím dá pracovat. A že bych vám o tom chtěl říct. A zároveň vím, že to někteří víte, někteří to cítíte a někteří to používáte. Mluví o tom léčitelé. Ti nejlepší léčitelé vždy říkají, neléčím já, léčí Bůh. Ne, já jsem udělal. Ti největší, jako Bruno Gröning, vlastně i Ježíš, Bedřich Kočí, prvorepublikový český léčitel, úžasná postava, taky na Goše jsou o něm videa. Najděte si Bedřich Kočí, léčitel, nakladatel. Oni všichni říkají, léčí božské. My jsme zpívali v pralese, Jesu Christo e bom curador, Ježíš Kristus je dobrý léčitel, největší léčitel. Pamatuju dobu, kdy bylo v módě střídat léčitele a kurzy a objevovat nové a nové a platit za to hodně peněz. Dobrý, v pořádku, zkušenost. Ale víte, ty nejúžasnější věci jsou zadarmo od přírody. Ale naučit se brát
Wow, ne, řeknu lépe, přijímat. Prostě se sklidnit, otevřít ty ruce, otevřít to srdce, otevřít ty dlaně a říct, Bože, tak jo, tak prosím, tak mi pomož. Tak prostě já přijímám ten úděl, já se mám vlastně pořád ještě moc dobře. To, co mě straší, to, co mě tíží, jsou to doopravdy nějaké problémy? Nejsou. Kolikrát jsem ti, Bože, poděkoval v poslední době? Přátelé, kdo z vás v poslední době poděkoval Bohu? Jen tak. Tak teď jste mě dojali. Milá kamero, která se neotáčíš, zvedla se minimálně třetina rukou. Moc děkuju. Co já mám co děkovat? Oni vám děkujou. Rozumíte? Jak říkám, chtěl bych, aby to bylo takové úplně obyčejné, normální, přátelské povídání, protože uvědomuju si, že jsem se stal takovou určitou postavou, většinou ve žluté mikině, a že prostě už nejdřív to byly ty filmy, a teď je to minimálně 10-12 let, jsou to ta duchovní povídání, přátelská povídání, setkávání Goša a nějakým způsobem předávání té inspirace. Ještě taková jedna důležitá věc. Jedno z těch poznání, které mi tam přišlo, bylo, že i když někdy takzvaně ryjeme držkou v zemi a máme pocit, že už je to moc, tak vám garantuju, že zaprvé jsme si to nabrali sami, měli jsme velký oči, tam nahoře jsme viděli souvislosti, tak jsme říkali, víc odžít, ještě mi nalož, víc si odžu. A rádci andělé 12 měsíčků říkali, pozor, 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 ne, to nepoznáš. Ten, co tě bude zlobit, to nebudeš vědět, že je to tvá bývalá sestra, která ti to vrací. To nebudeš vědět, budeš to prožít. Ne, to já to dám. Jo? A druhá věc je, že prostě nevidíme ty souvislosti jako takové. Počkejte, teď něco se tady zase otevřelo. Pardon, vteřinku, sklidníme se. Dobře, pojďme si udělat takový malinký nádech, výdech, prosím. Pojďme, nebudem to nazývat ani meditací, pojďme se teď jenom otevřít tomu poli, které jsme tady společně vytvořili, vybudovali. Uvolněme si jenom maličko ramena. A dejte jenom nosem takový slaboučký nádech. Vdechuji dobré, vydechuji nepotřebné, staré, odcházející. Nosem rovnám se, nadechuji naději, lásku, jaro, vitalitu. Vydechuji únavu, opotřebovanost, nejistotu a zase nabírám. A můžu se usmát, dech, duch, jak je to blízko. Usmívám se. Duchovní svět je čistý, krásný. Ve vesmíru je 51% pozitivity a 49% toho druhého. Jednou jsem měl volný odpoledne, tak jsem to spočítal. To znamená, že když se síly dobra nějakým způsobem koncentrují, nikdy nemohou prohrát. Pokud se nemýlím, tak je už skoro, je, do 3/4 máme čas, ano. No, teď jsou dvě možnosti. Ještě vám řeknu, jak jsem zmínil ten očistec. Já jsem tam při jednom rituálu v Amazonii, já jsem viděl, že si ty Brazilci před tím rituálem podávají ruku. Ty, co se znají. Já tam byl, to bylo ten první pobyt 2001 a já jsem jako říkal, já si chci taky podat ruku. Tak jsem k jednomu přišel
A vždycky oni si přáli dobrou předprací. A to je takový posvátný okamžik, protože lidi vědí, že to bude síla. Pak jsou dlouhé modlitby, očišťovací, ochrana místa, svěcení místa, pak se jde k okýnku, vypije se kalíšek, pak se zpívá, dějou se věci. A já jsem jednomu tomu Brazilci vnutil svou ruku. Řekl jsem, bom trabalio. On se na mě tak podíval, zaváhal a pak mi teda tu ruku podal. A já jsem říkal, aha, no tak. A pak mi nastoupil ten změněný stav vědomí. Přátelé, já jsem až v tom změněném stavu vědomí uviděl energetické souvislosti té situace. Uviděl jsem, že ti, kteří si podávali ruku, byli bratři, tedy ličtí bratři, tam je rozdělená strana muži, ženy, takže my jsme jako byli mužská strana. A na té mužské straně si popřáli dobrou práci ti, kteří měli už mnohaletý zážitek Santo Daimi a byli energeticky a poznáním propojeni. A já jsem byl ten nováček, nadšenej, který mu vnutil ruku. To byla ta vteřina toho jeho zaváhání. Přátelé, to Santo Daimi 100krát, 1000krát zvyšovalo naši citlivost. Odpadl pocit osoby, osobnosti a vy jste všechno viděli. A teď, přátelé, mně se z tisíci násobilo energetický akt, který jsem udělal vůči tomu, já jsem tohle snad nikdy nevyprávěl, vůči tomu Brazilci. Měli jsme bílé obleky, hvězda. A já jsem uviděl, že jsem ho na úrovni energetických vláken vlastně znásilnil. Přitom jsem byl jenom zbrklej. A najednou mi došlo, kolik, a teď už se odvíjel ten proces toho učení, a teď mi došlo, kolika nepředloženými činy ubližujeme svému okolí. A já jsem vlastně udělal jen to, že jsem podal ruku někomu, kdo to jako vlastně moc nepotřeboval. Já jsem si uvědomil, co jsem udělal rodině, co jsem udělal sestře, co jsem udělal lidem, co dělám sobě. A teď to tak zesílilo, že to bylo něco strašného. A já jsem si uvědomil, pozor, že tohle je očistec. Já jsem si, přátelé, uvědomil, že očistec, takzvaný peklo, ne jinak, očistec, to nejsou nějaké externí kotle s vroucím olejem, do kterých vás někdo nacpe. Očistec je procítění sebe sama a svých skutků, bohužel i myšlenek, v mnohonásobném vyjemnění po odstranění ochranné bariéry těla, to znamená v okamžiku odchodu z těla. A to je to, jak se říká, film se promítne. A my to vlastně vidíme z pozice těch druhých, co jsme udělali. A teď je nesmírně důležitý tenhle okamžik ustát. Teď jsem přesně viděl, že když někdo za života dostatečně nečistí, nevěnuje se duchovnosti, nevynáší odpadky, tak jako vynášíme odpadky z bytů, aby nás to nezavalilo, tam je opravdu ta symbolika, ten ekvivalent je velmi přesný. Když hromadíme negaci, nečistíme, my nezvládneme v okamžiku odchodu z fyzického těla. Já vás nechci strašit, nebuď tak expresivní, Igore, dobře. Je dost možné, že budeme mít velký problém ten dotek toho světla. Já jsem to tam několikrát zažil. To vás rozbije na cimpr campr. To je tak neuvěřitelná síla. A vlastně smyslem, dokonce s jistou nadsázkou lze říci, že kromě teda všeho toho učení a poznání je jedním z hlavních smyslů lidského života připravit se na smrt. Lépe řečeno, připravit se na setkání s božím elementem, většinou ho vídáme jako světlo, cítíme, nazýváme, natolik,
aby nás to nerozvibrovalo, nerozbilo natolik, že když se neudržíme u toho světla, to vědomí začne klesat. Ono vás to vlastně zároveň zkouší, ono vás to rozrazuje. Ty vzorce jsou podobné, jako tady v našem světě, lidském. Školák dělá přijímací zkoušky. Buď půjde na zámečníka, na truhláře, nebo na gympl, a nebo ho vemou rovnou ve 14 na výšku, když to bude nějaký malý Stephen Hawking. A stejně tak, vlastně vy tam, to není zkouška jako taková, vy jste vystaveni takové síle, že se ukáže, kolik obstojíte. A z tohohle hlediska je skutečně nesmírně důležitý, já vám to řeknu fakt jednoduše, být dobrým člověkem. To je fakt to nejlepší, co můžete pro sebe udělat. Pro sebe. A ještě to má docela dobrý takový význam, jakoby sekundární, ale docela dobrý, že ještě jako budete dobrý na lidi. A oni pak vás mají víc jako rádi, jsou na vás hodnější, průvodčí se na vás usměje. Rozumíte tomu? Prosím vás, tady na vás nemluví žádnej guru. Ani guru. Já mám strach, jako mě napřipadá teď jako, vždycky, když už mluvím příliš vznosně, tak mám tendenci připomenout, že mám pořád spoustu chyb. Já s váma sdílím své dílčí poznání a chci vás jako inspirovat, chci vám pomoct, jako, protože předpokládám, že většina z vás to taky nemá úplně jednoduchý. Pravděpodobně skoro nikdo. Ono totiž nezáleží na tom, jaký máme problém, ale jak ho prožíváme, jak niterně to s námi hýbe. Takže vlastně tahle ta krása toho poznání nějakým způsobem dokáže ten život postupně proměňovat. A vy zjistíte být dobrým člověkem. To, co se nazývá, a mě jako líto, že ono to křesťanství to všechno jako říká, ale ono to, oni to neříkají srozumitelně. Já až jako pomocí ayahuasky jsem pochopil, že ona je to vlastně všechno pravda. Akorát oni to z mého pohledu tak různě vytržený z kontextu a trošku vás tím jako straše, já cpou tam ten prvotní hřích, ale já respektuju křesťanství Loveho a nejsem na něj odborník, ale Amazonie a ayahuaska mě vrátili ke Kristu, vrátili mě k paně Marii, k Janu Křtiteli, rozumíte? Ale abych dokončil tohleto pro mě velice pozoruhodné poznání o tom, co to je očistec, že vlastně je to už bez jakýchkoliv ochranných krytů přímé setkání s tím zářným elementem zdroje, což je síla tak velká, že pokud nemáme nějakým způsobem odpracováno, tak je tady reálné nebezpečí, že se neudržíme, je to totéž, podívejte, kolik vám zesílej nohy tolik a ruce, tolik se udržíte na větvi, když bude někdo třást stromem. Teď jsem na zahradě, docela jsem to zažil. To je zdánlivě něco jiného, ale vlastně není. Kolik duchem zesílíme, kolik důvěry nabereme v božské, v absolutnost, v neomylnost božího řádu, kolik nabereme jakési aspoň trošku pokory, tolik pevnější budeme a tolik větší šanci budeme mít, že obstojíme, projdeme. To je ten klíčník, ten svatý Petr. To je ten, jak je to v detektivkách, ten detektor lži, ten to údajně pozná. Tak oni to taky poznají, oni nám vidějí do karet. Tady můžete hrát duchovního, tady můžete hrát EZO, můžete mít hodně lajků, followerů, můžete mít hodně zhlédnutí, dobrý seminář za docela dobrý prachy, ale ze zhora vám totál vidějí do karet a pak se jede na férovku. Takže, abych tuhle pasáž ukončil, tam je nesmírně zajímavý, že peklo, že očistec jsem uviděl jako osobní interní proces toho, co se se mnou bude dít, kolik obstojím, kolik jsem dokázal nabrat, a pak vlastně se mnou někdo zatřese a buď obstojím, vydržím a půjdu dál,
náš domov. Podívejte se, kdo neviděl úžasný brazilský duchovní film Náš domov. Je to dostupné, dá se to najít na internetu. Podle brazilského média Chico Xaviera, kterému nadiktoval asi 500 knih jeho duchovní průvodce. Ten film to popisuje, co se děje, abychom prošli dál. A pak teprve, když jako nedej bože, člověk neobstojí, není vpuštěn, propuštěn, tak vlastně vibračně se propadáte, zase jo, síto, jo, ta pleva propadne, rozumíte? A jdete níž, ale ta boží spravedlnost a ta genialita spočívá v tom, tam jsou pro vás taky světy, ale není to tak fajn. Je tam k Bohu dál, je tam bohužel tíseň, je tam znovu prožívání vlastních, je to to, čemu se říká peklo. Není věčné, neexistuje věčné zatracení. Ne, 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 ne. I ti největší zločinci lidstva samozřejmě dojdou Bohu, ale vzali to hodně oklikou. A navíc ještě, my nevíme, kdo z nich je Lucifer, je světlonož. Tohle je tenká půda. Chci jenom naznačit, že ono je to tak úžasně chytrý, že i to, co se nám tady jeví jako... Ono i to může být trochu jinak. Ale to mi nepřísluší hodnotit. Přísluší i v této oblasti mít pokoru. Někdy někdo, kdo se nám buď historicky nebo lidsky může jevit jako zločinec, tak třeba na sebe vzal nesmírně těžkou úlohu, rozumíte, aby vykonal něco, co v tom světě se stát mělo, aby se naráz vyřešily nějaké nahromaděné energie. Teď prosím vás, nemyslím Putina, jo, aby jako nemyslím žádné konkrétní bytosti. Jenom chci říct, že tento náhled postupně člověka přivádí na zrelativizování některých věcí, ale při ukotvení toho dobra. Aby to nebylo nějak jakože naopak. To dobro a zlo, to rozlišení dobra a zla, a ještě to řeknu jinak, to osobní rozhodnutí, na které chci být straně, je nesmírně důležitý. Já jsem si několikrát v životě řekl, že chci být rytířem světla. Poklekl jsem v uličce pomyslného kostela a poprosil jsem panu Marii nebo anděla, archanděla, aby položil ten symbolický meč na moje rameno a aby mi pomohl s životem Igora, aby mi pomohl třeba nést nějakou jiskru toho poznání. A jestli se to někdy v náznaku daří, občas někdo poděkuje, teď tady přišla bytost, milá, poděkovala, jo, někdo to napíše na internet, někdy napíše, děkuju, tvoje videa mi pomáhají žít. Nejen videa Igora, třeba když natočím někoho dobrýho, třeba Janičku tamhle z Bohumína. Ahoj. Kohokoliv dobrýho, kdo má co sdílet. Kohokoliv dobrýho. Takže bych to pomaličku sklenul k závěru a řekl bych, že tahle doba není jednoduchá. Určitou senzitivitou své osobnosti naciťuji, že se to dost posunulo k nějakému možnému velkému konfliktu. Lze tady vyslechnout, a prostě byl jako trošku vážnější závěr, ale skončí to hezky. Dívám se na dokumenty o začátcích, prosím vás, dovolte mi, jsme tady součást téhle země, této situace společenské, jsme tady obyvatelé, ne náhodou, planety Země v téhle době, tak dovolte mi na závěr takovou poznámku, že dívám se na dokumenty o začátku první nebo druhé světové války. Nemusíme být zrovna Einsteinové, abychom vypozorovali, a neříkám to jenom já, necítím to jenom já, podobnosti v jistém chování lidí. Zapomněli jsme fakticky už po několik generací na míru utrpení, na nesmyslnost války, na to, že je úplně jedno, na které straně je ten mrtvý, taky ho maminka vynosila v bříšku, taky bude plakat, taky po něm zůstanou sirotci. Že skutečně máme být na straně života, na straně
světla. Mně se to pořád nechce říct, ale vy už jste to asi pochopili. Neříkám, že je to ještě upečené, ale hodně se to za poslední týdny, měsíce posunulo k možnosti nějaké velké nepříjemné situace. A to je čas, kdy vůbec nemáme být vystrašení. To je naopak čas, kdy se můžeme stáhnout, kdy nemusíme být v tak silné interakci s okolním světem, právě proto, abychom uchovali svoji naději, svoje dobro, svoji pozitivitu, svoji lásku. Kdyby někdo řekl, a není to sobectví, řekl bych vůbec ne. Protože od každého z nás vede to vlákno. A my nejen přijímáme, my i vysíláme. A teď si představte, že třeba o tom, jestli bude nebo nebude třetí světová válka, může ve finále rozhodnout 1000 dobrých duší. Chápete to? To jsou takovéhle váhy. Takovéhle váhy. A zase, teď to trošku zesložitím. Ještě to navíc je vymyšleno tak geniálně, že to, což jsem taky viděl, že probíhá neustálé rozřazování podle pozice vašeho vědomí do různých neustále se rodících nových paralelních světů. To znamená, bratře, sestro, že jestli ty budeš věřit na dobro, nebudeš v sobě ani v okolí rozdmychávat nenávist, bojechtivost, ty nejenže pomůžeš světu, ale ty můžeš způsobit, že se rozřadíš a půjdeš do světa, kde to takzvaně bouchne v náhradním, symbolickém a umenšeném provedení. Osobně jsem přesvědčen, že třeba my jsme se rozřadili do jednoho z paralelních světů v roce 2012 a po roce 2000, kde se to odehrálo, jak se tomu říká, v náhradních, jakoby, ono se to jako něco stát musí, protože to karmicky je napsané. Pardon. Ale my svým postojem pomáháme jak světu, tak sobě, kudy půjdeme. Je to srozumitelné? Představte si domino, jak jsou ty, jak jsou, je to na YouTube, Japonci, Asiati to mají rádi, stavějí ty obrovské stavby, kdy cvrknete do té jedné domino kostičky a ono to je, víte, o čem hovořím? Jo? A tohleto, představte si, že každým jedním rozhodnutím, dokonce i, chápete, že já jsem trpěl za to, že jsem vnutil ruku. Já jsem to celý prožil, ten systém. A teď si vemte, když někoho pošlem do prdele, když někomu neodpustíme, když někomu vyšleme nenávist, než kvůli kletbu. To všechno jde do toho systému a on jako houba ten systém to zpracovává. A já jsem viděl, že, a to je neuvěřitelná jako věc, že my svými postoji cvrnkáme do těch jednotlivých domino kostiček a když řeknu láska love, v mém světě se to nestane, ale musím si to říct, v mém světě, ve světě mých blízkých, ve světě, jaký miluju, pro matku zemi, pro Moravu, pro Slezsko, pro Česko, pro Slovensko, pro všechno nejbližší, se to prostě nestane a basta. No tak se to prostě nestane, protože my jsme velcí mágové, my máme větší moc, než si uvědomujeme. Takže tohle byl můj trošku záměr v závěru dnešního setkání, trošku promluvit, dát takovej návod podle mé vlastní zkušenosti, jak procházet touhle dobou, kdy opravdu ze všech stran se to na nás valí, doporučuji, ale vy to asi tak děláte, nepřeháně to se zprávama, já prostě ze zvyku chodím na to i dnes, ale já jdu vždycky na sport a chci vidět, jestli Pastrňák za Boston dal gól, jo. Teď dal, už je na 105 bodech. A má 5 zápasů na to, aby dosáhl kýžené mety 50 gólů za sezónu. Takže jako já tam na to i dnes jdu, ale on na mě jukne Fiala, než se tam proklikám. Jo. A asi bych to, přátelé, máme asi posledních pár minut, asi bych to zakončil slovy,
A pak, když by někdo cítil aspoň jednu, dvě otázky, ale zakončil bych to. Nebojte se stáhnout, nebojme se být sami sebou, dopřejme si to. Nebojme se rozvázat vztahy, a teď myslím v tom nejširším slova smyslu, spolupracovníci, třeba i rodina, které nejsou teď funkční. Zaměřte se na to, co nám dává sílu a radost, a neinvestujme do věcí, které nám nevracejí. To je nesmírně důležitý. A najednou uvidíte, že síla se vrací. Já jsem na vás, na nás, načerpal energii na zahradě. Dal jsem status na Facebook. Když tak tam napište, jestli jste někdo na Facebooku. Jak si vážím, teď jsem tam dal ještě, jak si vážím každé možnosti mluvit. Že na jednu stranu si jako věřím, že to dokážu, napsal jsem to tam, protože nějak takovým, že mluvit umím. Na druhou stranu, já mám po každý takovou pokoru, protože vím, že se snažím mluvit o tom božském. A kdo jsem já? A teď jako mám obrovskou touhu, jako by tu pochodeň, tu jiskru vlastně předat. A vnímám to jako velkou šanci. Pro mě to není festival, vystoupení. Pro mě to je fakt jako vlastně zázrak. Pro mě je to radost. Takže tohle je takový od Igora, tady ano, vidím, že už přichází milý organizátor, radím, klenu to k závěru, budu moc rád, když si z tohohle vemete trošku nějakého povzbuzení, ještě mi dovol poslední větu, a připomínám, pokud byste si to chtěli zopakovat, tak v tomto duchu hovořím ve videu, myslím, že posledním, jednom z posledních teď na Goša TV, jedna na YouTube, myslím, že se to jmenuje, jak zvládat tuhle dobu. Je to dlouhý úkol, ale to veškerenstvo, nebo úkol na dlouho, ale to veškerenstvo nám naložilo pouze tolik, kolik dokážeme zvládnout. To je součást té kosmické vesmírné spravedlnosti. 12 měsíčků to s náma probralo a sudičky nám popostrčili trošku a my tady teď jsme a stále se ještě odehrává ten zázrak našeho života. Máme to ve svých rukou, je to o naší odvaze, o vnitřní svobodě, o pozitivitě a to je síla, která opravdu mění svět. Děkuji. Takže milý Igore, my ti moc děkujeme. Ano. My jsme to neslyšeli, my si to pak poslechneme ze záznamu, ale už teď se těšíme.